je AZ99, dneska je pondělí, jsem venku a jdeme hrát hru zombísku. Jdeme. To bude easy, lišky, to se vám bude líbit. Uvidíme. Zima je tady kráva skoro. Já vím. Já jsem má to líšky. Pondělí. Já vím. Nič nenatáčal, nehejtím mě. Víte, sami nechcelo. Lenivost v škole. A budeme ještě písat písonku, to se mi nechce. Gazu. A jdeme, lidičky. A jak se máte? Vyšlo video, ještě vyjde dneska. Ještě jedno vyjde určitě. Určitě dneska vyjde ještě jedno video a vyjde ještě jedno video a možná vyjde ještě jedno. Určitě z Bravostana točím. A ještě jedno, a to nebudu stříhat. A to bude speciálné. A to se překvapíte. Uvidíte. My se mám připravené. Já se mám na vás připravené. Já se na vás mám připravené. Určitě. Dneska. Dneska vás mám něco připravené určitě. Uvidím, jak to budu stíhat a jak se mi to bude stříhat a tak. Lidičky, tak. Lidičky, jde se. Já to nestíhám kolíkat. Prepáste. Až jde to lepší. Máme tady internet. Tak to no. Nedá stíhat. Ne, to může stíhat na jednu. Za jeden den. Nechápem. Já to nestíhám, ale neklikat. Táhne mě to lolí. Uvidíme. Tak. Dal to. Já se mám dobré. Lidičky. Skoro. Tak. Já to nestíhám. Líšky. A kurník. Líšky. Vlastně se mi to nepodarilo. Ale nevadí. Jdeme i naší hru. Ještě jednu hru dáme. Asi i naší uvidím, než se tam vymyslím. Vám zastavím. Lidičky, pokračujeme dále. Vybral tuto hru, dobré, nám vykoupili. Ukáž. Ukáž, co tady máme. Vajíčka nám dali. Ovládujeme. Ukáž. Tady máme. A to tady jedno. Hasa mi to tady je. Já nechápu, proč to tady je. Hasa nám to je. My to v životě vůbec nevyužijeme. Ukáž.
Dajme, ne. Zase máme to potom. Líšky máme přeplněné. A já jsem na ty líšky. Teď budu za chvilku končit. To bylo tak dlouhé. Já se mám dobré. O to vidění. Dajte odběr, like. Sdílejte to. Čau.